Začal nám haprovat boiler, tak jsem se rozhodl, že když neteče, tak nebudem kupovat nový, ale vyměním všecku elektriku, která je tam. Takže tohle je starý. Je úplně prasklej, vyhřátý, ono to není pořádně vidět, ta spirála. Ale už jenom ty kontakty, jak jsou takový začouzený, vypadají příšerně. Tohle to už ani nefungovalo, to musel Chán odpojit, aby jsme mohli nahřívat. A tady máme novou, krásnou a už předinstalovanou instalaci, kterou jsem našel, ale nainstaloval podle návodu. Ještě s kontrolem díru, takhle to vypadá, když je to všechno pryč. A mrknem dovnitř. No jo, dobrý. Nikde to neteče. Takže může být v klidu. Jdem teda dohromady. A to zadařilo se, nic se nevyhodil. A takhle vypadá opravený boiler. Nesranda, co?